Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si představíme horkou novinku, a to jsou dvoužilové videotelefony HD. Představíme si produkty, které do toho spadají. Klasický distributor známý z dvoužilového klasického systému. Zdroj, bez kterého se to vlastně nehne. Klasický dveřní stanice, které jsou mimochodem plně kompatibilní s rozšiřujícími moduly čtečka, infotainment, tlačítka, kódová klávesnice, display. Jediný rozdíl mezi těma dvouma stanicema je, že jedna je stříbrná, respektive nerezová, a druhá antracitová. Pak následují dva modely monitorů, které jsou parametry naprosto stejné, jenom se liší v barvě, to znamená bílá a černá. Tou největší novinkou z celého toho systému je tento malý distributor. Tento distributor vám dokáže nahradit spoustu těchto velkých distributorů. Proč a jak? Vždy je potřeba mít systému tenhle ten. Bez toho se nehneme, to je systém. Ale další, když máte patrový dům, tak v dalších patrech používáte pouze tento malý distributor, který je napájen z toho většího distributoru. To znamená, že ušetříte nemalé peníze za plechové boxy, schánění 230 V někde v partajích, respektive na chodbě. Ale tohle je opravdu čistě napájeno z tohohle a tohle se dá předělat kamkoliv budete potřebovat, schováte kamkoliv, žádný velký plechový box, nic, stačí pouze tohle, co malinký, a rozchodíte celý systém. Tak, podíváme se na monitory. Proč vlastně vůbec máme tenhle ten systém, když už máme dvoužílu, máme IPčko, ale je tady nějaká další HD dvoužíla. Je to proto, že ta dvoužíla klasická je trošku, řekněme, náchylnější na nějaký souběh, náchylnější na kabeláž, byť to dokáže na dlouhé metry, tak tenhle systém je takzvaně blbuzdorný, jinak se to nazvat snad ani nedá. U těch monitorů je to v tom, že ze zadu jsou vidět krásně několik potenciometrů, se kterými já točím. Šroubováčkem, krásně zasadím, točím po pinech, krásně to tam cvaká, je to nádherně slyšet, co pin, to nějaký číslo. Co ty čísla nám udávají, to se dozvíte samozřejmě v návodu, to nebudem ukazovat teď hned. Ale co je důležité, že tady je vstupní svorka na externí tlačítko pro zvonek, to znamená, že pak poznáte, že někde u vašeho vchodu u bytu. To stejné, respektive ty stejné potenciometry, najdete i u dveřní stanice. U té dveřní stanice se akorát liší ještě, že tam jde potenciometr navíc, a to je, že jim ovládáme čas zámku, jak dlouho má být otevřený. Abych nezapomněl, jsem chtěl prostřít za stanice, nezadařilo se. Abych nezapomněl, tak ještě jedna velká novinka u těch dveřních stanic je, a to, že tady tenhle rámeček je odnímatelný. Vteřinku, je venku, výborně. A vidíte, pod tím jsou schovaný dvě tlačítka. To je o dost lepší, než jsme to měli doteď v IP provedení v klasických dvoužíle. Ano, je to tak. Ale co je navíc, tak nám Hikvision balí do krabiček i náhradní záslepky, kterou můžu já zacvaknout. A když se mi to podaří, takhle prstíkem ukážu, vidíte, a mám z toho dvou tlačítko, což u ostatních videotelefonů nemám. To znamená, že už nikdy nebudu potřebovat pro klasický malý dům, nebo bytový dům, o dvou bytech, bytových jednotkách, patrech, cokoliv, tak můžete vlastně zvonit a nepotřebujete nějaký externí modul, který vám rozšiřuje o dalších 6 tlačítek, což je úplně zbytečný za mě, že? Ale když budete potřebovat jedno tlačítko, máme tu zase další vychytávku, k tomu hodíme tu záslepku a máte to. To znamená, že zvoníte jenom prostě na jeden barák s touhle záslepkou. Ale v případě, že to využít nechcete, tak zase si tam vrátíte zpátky. Vlastně technicky mi to jde úplně výborně. Výborně zacvaklo. A můžete rozšiřovat tlačítkama, kódovejma klávesnicema, všim, co doteď znáte už v IP provedení nebo v klasický dvoužíle. A proč ještě jednou za tenhle systém? Sice vypadá to portfolio trošičku jinak, ale prakticky se zdá, že je to úplně stejný, že? Chápu. Nicméně ten rozdíl je v tom, že vám opravdu stačí tím šroubovákem tady otočit s těma potenciometrama.
všechno zapojíte, dáte tomu šťávu 230 a v tu chvíli to zapnete, všechno naběhne jak má a vy nemusíte ani hnout brvou a všechno naběhne. Okamžitě zvoní bez problémů, žádný instalování aplikace, žádný instalování IVMS, vůbec nic. Prostě strašně jednoduchý systém, tak říkám blbuzdornej. A ta největší výhoda, co v tom je, je, že při našem testování jsme udělali to, že jsme na dlouhou trasu, řekněme 30, 35 metrů, natáhli kabely a propojovali jsme je čokoládama. Napojovali jsme je všelijakým možným způsobem, což bohužel bývá u těch všelijakých instalací starších. A věřte, ten systém fungoval úplně perfektně. Úplně perfektně. Takže za mě je to totálně blbuzdorný systém, který zatím nemá obdoby. Za mne tento systém doporučuji, zejména těm, kteří nemají rádi mobilní telefony, aplikace, Windowsy, ne, hlavně software IVMS, třeba nehoví tomu úplně, co se týče nastavování, nejlepší volba a, jak říkám, že to je blbuzdorný. Nicméně, v případě, že byste chtěli vědět více informací, najdete na našich stránkách www.expressalarm.cz. Tam se dozvíte vše. V případě, že technické záležitosti vám pořeší technická podpora, v případě cen vám pořeší kluci obchodníci. A já vám tedy moc děkuji a uvidíme se u dalšího videa.